začínáme. 3, 2, 1, teď. Život jako bomboniera, nikdy nevíš, co ochutnáš. Jo, tak mi to řekni. Jo, když jsem byl malej, tak jsem chodil... Utíkej, Forište, utíkej! Tak jsem utíkal a všichni za mnou běželi a pak jsem šel do války. Tam jsem utíkal a něco mě kouslo do zadku. Tuž nevím, co to bylo. A co kdyby jsme pěstovali, teda lovili ty garnáty, krevety. Ty mě o ní řekni, co mě všechno. Granáty s pomerančama, s čímsi a s čímsi, to už mě nezajímá, jsem vlastně postřelený, jím hodně zmrzliny, hraju pínec, vyhraju, fotím se s Pálkou, máme firmu, vyděláváme strašně, to je všechno, co umíš, já nemám nohy, to je všechno, co umíš, jo, to je to strašně moc, ty seš tamá, já tě miluju, máme spolu dítě strašně rychle, to je matka.